Dobrý den. Dneska začneme další kapitolu mechaniky, a to gravitační pole. Gravitační pole je první silové pole, o kterém spolu budeme mluvit. Tak jenom připomenu, co to znamená silové pole. Je to takové pole, které charakterizuje působení odpovídajících sil. Takže v našem případě v gravitačním poli budou působit gravitační, česky bychom řekli, přitažlivé síly. No a dneska se budeme věnovat Newtonovu gravitačnímu zákonu. Takže mějme dvě tělesa, jedno o hmotnosti M1, druhé o hmotnosti M2 a ta tělesa budou ve vzdálenosti R od sebe. A podle toho Newtonova gravitačního zákona tato dvě tělesa, obecně každá dvě tělesa, na sebe navzájem budou působit přitažlivou silou, tedy gravitační silou. Gravitační síla, jako každá síla, se značí velké F. Jako každá síla je vektorovou veličinou a abychom ji odlišili od všech sil ostatních, tak ji dáváme index malé g. Vzpomenete, že index velké g u té síly byl symbolem pro tíhovou sílu. No a teď se budeme bavit o tom, na čem a jak ta gravitační, tedy ta přitažlivá síla mezi tělesy bude záviset. Takže jenom si ji tady nakreslíme. Kreslím to trošičku vedle, takže tady bude přitažlivá síla, tady bude přitažlivá síla. A první sílu označíme 2,1 a 1,2. Ten první index je indexem toho tělesa, které působí, ten druhý index je, na co působí. Takže pokud tady máme sílu 1,2, tak je to přitažlivá síla prvního tělesa na to druhé a v tom druhém případě je to opačně. Ty dvě síly jsou stejně velké, ale jak vidíte, opačného směru. No a teď ty parametry závislosti. Takže zcela určitě ta přitažlivá síla bude záviset na hmotnosti toho tělesa, dokonce na hmotnosti obou těles, a to přímo úměrně. Tedy čím těžší bude těleso, tím větší přitažlivá síla tam bude. Takže zápis přímé úměry pomocí té vlnovky. Další parametr, který na tom obrázku vidíte, je vzdálenost těch dvou těles. Na té vzdálenosti závisí přitažlivá síla nepřímo úměrně, a to dokonce na druhé mocnině. Takže nepřímou úměru zapíšeme jako přímou na převrácené hodnotě. Takže tadyhle z toho dostáváme vlastně zatím vztah, kdy ve vzorečku vidíme parametry, na kterých závisí. Jediné, co nám zbývá, je materiálová konstanta nebo konstanta úměrnosti. A vzhledem k tomu, že jsme v gravitačním poli, definujeme gravitační zákon a hledáme konstantu u gravitační síly, tak je jasné, že půjde o gravitační konstantu. Takže tadyhle k tomu, každá dvě tělesa na sebe navzájem působí přitažlivými silami stejné velikosti opačného směru. A gravitační síla závisí přímo úměrně na hmotnosti obou těles a nepřímo úměrně na druhé mocnině jejich vzdálenosti. Konstantou úměrnosti je gravitační konstanta. Takže teď tady padl
slovně Newtonův gravitační zákon a jdem vlastně z toho vzorečku, který máme ve tvaru úměry, převést na ten vlastní gravitační zákon už s tou konstantou úměrnosti. Takže říkali jsme gravitační konstanta. Značí se řeckým kapa. A její hodnota je 6,67 krát 10 na méně 11. Jednotku si za chviličku odvodíme. Takže už s využitím této konstanty úměrnosti dostáváme vzoreček známý jako Newtonův gravitační zákon. Takže kappa krát M1, M2 lomeno R na druhou. Abychom odvodili tu slibovanou jednotku, tak si z toho vzorečku tu kappu vyjádříme. Takže někde bokem, protože to není cílem, si vyjádřete tu kappu a budeme odvozovat jednotku. Pokud jste to udělali dobře, tak máte síla krát R na druhou lomeno součin hmotností. Proto ta jednotka bude newton, metr na druhou, kilogram na méně druhou. Takže to je hodnota té gravitační konstanty. Teď jenom, abyste měli představu, jakým způsobem ji pochopit. Takže tahle ta konstanta nám říká, že pokud budeme mít dvě tělesa, kde každé bude vážit, nebo jehož hmotnost bude 1 kg, a ta tělesa budou metr od sebe, tak tady máme jedničku. To znamená, ta přitažlivá síla mezi nima bude odpovídat právě hodnotě té gravitační konstanty. Takže slovně dvě tělesa, každé o hmotnosti 1 kg, vzdálena od sebe 1 metr, se navzájem přitahují silou 6,67 krát 10 na méně 11 newtonu. Když si představíte kilové závaží a kilové závaží a dáte je metr od sebe, tak když si představíte sílu 6x10 na méně 11 newtonu, je tu síla velmi, velmi malá. Proto také tenhle ten zákon byl původně objeven pro daleko hmotnější tělesa, než jsou tyhle ty jednotky kilogramů. Proto někdy také ten Newtonův gravitační zákon najdete pod přívlastkem Newtonův všeobecný gravitační zákon, kdy se ukázalo, že platí obecně. Takže to je formulace toho gravitačního zákona. A já si ještě tady zastavím u toho vzorečku o tom, o čem jsme mluvili, přímá závislost na hmotnosti, nepřímá na druhé mocnině vzdálenosti. Abych měla jistotu, že tomu rozumíte. Pokud jsme mluvili o přímé závislosti na hmotnosti obou těles, tak pokud zdvojnásobíte hmotnost jednoho tělesa a všechny ostatní parametry zůstanou stejné, tak ta přitažlivá síla se také zdvojnásobí. Pokud zdvojnásobíte hmotnosti obou dvou těles, tak je tam součin 2x2, tím pádem ta přitažlivá síla by byla 4x větší. Takže to jenom, abyste rozuměli té přímé závislosti. Teď jdem na tu nepřímou. Ve jmenovateli máte poloměr nebo vzdálenost mezi těmi tělesy. Když zdvojnásobíte vzdálenost mezi nimi, tedy zvětšíte, nepřímá závislost znamená s rostoucí jednou veličinou klesá druhá. Takže zcela určitě, když vzroste vzdálenost, síla klesne, ale máme tady R na druhou. Ta vzdálenost se nám zvyšovala 2x, 2x4, tím pádem ta síla musí být 4x menší. Nezapomenout na to na druhou.
A poslední ještě poznámka. My jsme si tady ta tělesa znázorňovali jako hmotné body. Pokud by nešlo o tělesa těchto tvarů, nebo o hmotné body, ale šlo třeba o vesmírná tělesa, tak potom ta vzdálenost R je myšlena vzdálenost od středu ke středu těch dvou těles. Takže tímhletím máme vzoreček a už když se tady podíváte 10 na méně 11, příklady, které budeme počítat, budou hodně počítány z řády. Takže si ukážeme několik typů příkladů. Takže začneme prvním příkladem, kde budeme dosazovat jenom do toho vzorečku. Takže zadání, vypočtěte gravitační sílu mezi Zemí a Sluncem. V podstatě všechny ostatní veličiny jsou konstanty. Takže když si vzpomenete na ten vzoreček pro gravitační zákon, tak je to kappa krát součin hmotností lomeno R na druhou. Takže my jsme potřebovali hmotnost obou dvou těles, takže Země, její hmotnost 6 x 10 na 24. Druhým tělesem je Slunce, jeho hmotnost 2 x 10 na 30. A jejich vzdálenost od středu ke středu je 149,6 x 10 na 6 kilometru. Jenom tady jedna poznámka. My jsme zvyklí hmotnost značit malým m, ale u vesmírných těles se ta hmotnost i pak jejich poloměry značí velkým písmenem. Takže když se na to podíváte, tak jediné, co je potřeba převést, je ten poloměr z kilometrů na metry. Takže přidáme tři řády a máme převedeno. Takže teď už tenhle ten zákon budeme aplikovat pro Zemi Slunce. Takže přepíšem kappa krát hmotnost Země krát hmotnost Slunce lomeno R na druhou. Dosadíme. Takže gravitační konstanta 6,67 krát 10 na méně 11. Hmotnost Země 6 krát 10 na 24. Hmotnost Slunce 2 krát 10 na 30. A jejich vzdálenost 149,6 krát 10 na 9. metru. A nezapomeneme umocnit na druhou. Takže ta jednodušší část je hotová, to znamená, máme dosazeny vlastně všechny konstanty. A teď vaším prvním úkolem bude dostat do kalkulačky tato čísla a z té kalkulačky dostat správný výsledek. Takže první příklad dopočítáte přitažlivou sílu mezi těmito tělesy, tedy mezi Zemí a Sluncem, nebo Sluncem a Zemí, protože víte, že ta přitažlivá síla je stejná. Takže to je první příklad. Jdeme na druhý. Máme dvě tělesa, která mají stejnou hmotnost a ta tělesa jsou od sebe 5 kilometrů. A mě zajímá jejich hmotnost, nebo hmotnost jednoho tělesa, pokud víte, že se přitahují silou 5 milinewtonů. Takže začneme tím, že ta dvě tělesa mají stejnou hmotnost, tedy M1 je stejné jako M2. Zase vyjdeme z toho základního gravitačního zákona. Kappa krát součin hmotností lomeno R na druhou. Řekli jsme, že hmotnosti obou těles jsou stejné, takže M2 je stejné jako M1.
Takže kdybychom tady měli M1, tak v čitateli dostaneme M1 na druhou. Takže kappa krát M1 na druhou lomeno R na druhou. No a naším úkolem bude vyjádřit a potom vypočítat tu hmotnost. Než to budeme dělat, tak zase musíme srovnat jednotky, takže kilometry na metry a milinewtony na newtony převedeme. A vyjadřujeme hmotnost. Takže první, co uděláte, zbavíte se zlomku. Vydělíme gravitační konstantou. No a poslední, máme tady M1 na druhou, takže odmocnit. A vzhledem k tomu, že jsem po vás chtěla hmotnost jednoho tělesa, tak dosadíte a dopočítáte. Takže ještě já vám dosadím a vy pak budete už sami počítat. Takže 5×10³ Zase u toho R, u té vzdálenosti, častá chyba, nezapomeňte umocnit na druhou. A zase poté, co máme dosazeno, tak vypočtete hmotnost jednoho tělesa. Jenom pozor, tady obě jsou 5×10³ a 5×10³, tak ať máte správně dosazeno, tady máme mínus, aby to bylo dobře vidět. Takže to je druhý příklad, kdy jsme vlastně z toho základního definičního vztahu vyjadřovali hmotnost. A půjdem na poslední. Z těch prvních příkladů, třetí příklad. Máme dvě tělesa, jedno o hmotnosti 6 tun, druhé o hmotnosti 5 tun. A tato tělesa se navzájem přitahují silou 5 mikronewtonů. A já bych chtěla spočítat vzdálenost, ve které se ta tělesa nacházejí, nebo lépe vzdálenost mezi jejich středy. Takže zase převedeme jednotky, tuny na kilogramy. A mikronewtony na newtony. Takže všechno máme ve správných jednotkách. Připomenem po třetí už dneska gravitační zákon. A tentokrát z toho vzorečku chceme vyjádřit to R. Takže první, co uděláme, zbavíme se zlomku. Gravitační síla krát R na druhou se rovná kappa krát součin hmotností. Vydělíme gravitační silou. Takže kappa M1 M2 lomeno G. A poslední krok odmocníme. Takže máme vyjádřeno,
pod odmocněnou kappa M1, M2 lomeno gravitační silou. No a teď už jenom dosadíme a zase vy dopočítáte. Takže 6,67 krát 10 na méně 11 je ta gravitační konstanta. 5 krát 10 na třetí je hmotnost jednoho tělesa. 6 krát 10 na třetí je hmotnost druhého tělesa. A vyjmenovateli síla 5 krát 10 na méně 6. Takže vydělíte a vyjde vám nějaká hodnota. Tady není tak důležité, jaká vzdálenost vám vyjde, stejně tak u toho předešlého příkladu, jaké hmotnosti vám vyjdou, ale jde o to, abyste se naučili jednak vyjadřovat jednotlivé proměnné nebo jednotlivé neznámé a abyste se naučili pak počítat s těmi řády na kalkulačkách, hlavně u toho prvního příkladu, kdy jste počítali tu přitažlivou sílu mezi těmi tělesy. Takže první kapitolu, gravitační zákon, máme úspěšně za sebou.